Teď. Zdur lidi, tu Tomasino a já vás vítám u dalšího dílu z hry Mafia 2 a z datadisku Joe'ovo dobrodružství. Hned na začátek se pustíme na nějakou misi s názvem Přesunuli mu Zin Hakeshift, blablabla, překvapilo mě to kolik těch... Jo. Dobře. Zkrátka máme ukradnout limuzínu někde v nějaké bohaté čtvrti. A jestli ukradneme? Neukradneme. Vemem si auto, kterým jsem přijel. A pojedeme za limuzínou. Po dlouhé době už opět jsem se dostal k tomu něco natočit. A vrátil jsem se z dovolené z 10 dní, sice jsem se vrátil v neděli, dneska je středa. Myslím, že dneska středa, ty prázdniny jak jsou, tak se mi pletou dny. No tak, takže jsem musel doma furt něco zařizovat, s autem jsem měl furt nějaké potíže, takže bylo to na dlouho, až dneska jsem se konečně dostal něco natočit. A aj mám tu náladu. Odpočal jsem si na chatě, jsem plný energie, takže snad to bude stát za to. Tak tady najdeme na dálnici a za rychlo, hop, a jumping, jedem. Jo, úplně GTAčko, že? Ahoj, jak se máš? Je, mi upadla poklice, budem muset koupit novou. 200 jedna, tak to je drahé, fakt. Tady, no vlastně to je teďka 200 korun. Když převedeme na dolary, koruny. 1 dolar je myslím 15 korun. A když bych řekl 12, no, jsou to moc složité počty, 4 nebo 4 dolary je 6, ne vlastně ne, to by muselo být 25 korun, au. Ne, nebudu počítat, co prázdniny nebudu. Co ti policajti tady? Co je paní strážnici? Kdyby to nebylo na čas, tak bych se zastavil, ale bohužel musím jet. Tak, op, sorry kamo. Jo, je to zasraný idiot. Jedeme dál. Grill? Ugrillujem si něco, ne tady v hotelu. Nebo to se jmenuje ten hotel grill? Nebo to nepatří k sobě, ty budovy? Nevím, tu je napsané grill a tam hotel. Ej, ano, jasně. Mě řidičák opravdu do ruky dali asi jenom po známosti, anebo jsem mu dal hodně velký úplatek. Pač podle toho, jak jezdím, to je úžasné. Dobrý den, na to střinu tady přes park, jo, to je kratší. Tak, kam teď? Tu nahoru. Au. Sorry, taxiku. No a už nemám, ještě jedna poklice mi může upadnout a jsem komplet bez poklice. A utratím hodně peněz za 4 nové poklice. Tak, tady ty serpentiny projedem, tady projedem kolem El Grega, toho zasraného malíře, nebo jak se to říkalo, že El Grego, zasraného malíři, ne, ke skurvenému doktorovi. Tak přesně tady on bydlí, tady. Juhu, to je jeho baraček. Hej, čau kamo, jak se máš? Dobrý den, co je, kam jedeš? Tak, ou, ježišmarja, no, tak, super. Já jsem skoro umřel. Rozbil jsem si motor, takže opravíme motor a jasně tam... Sakra, drobek mi zaskočil. Radím vám, když, jestli točíte videa, nikdy nejeste tyčinky a potom to tyčinky před natáčením budou vám zaskakovat drobky v krku. Takže, jedem, tady je, to je ta bohatá čtvrk, za chviličku bych měl na bisky. Hele, kola mám osmičku. Pojede to rovně? Zkusím, nebudu odbočovat. Jo, jede to rovně. Oh! Dobře, měním auto. Vystup! Tak, já jsem taky mrtvý. Já nevím to, šéfe, ale moje je v opravě. Ne, moje je nepojízdné, takže... Moje tady hoří. Jestli chceš, tak si ho vem a oprav si ho. Ej, tak jeď! To. Děláš si prdel. Haha. No vidíš, už drhá. Tak, dobrý den, nashledanou. Uhněte, já vás nechci přejet, abyste mě honili. Tak, super. A jako... tak to ne, já mu tady ukradnu auto a ho začnu policajti honit, že mě mlatil a já mu zatím odjedu s autem. Tak to ne. Super. Tak jo, a prvně on mi ukradl auto. To nás nezajímá, vy jste ho tady mlatil, takže vás budem pokutovat. Ho jsme neviděli, jak kradl auto, ale vás prostě zavřeme. Ach jo. Tak. Tady je, jo, a už jsme na místě. Tak, kolik vás tu je? Dost, tak jo. A tady jedou policajti, sakra. Tak počkej, když... Já nechci umřít. Tak počkej, když vám to auto takhle ukradnu, bude vám to moc vadit?
Bude. Vidím, že bude. Doufám, že mě nezastřelíte. No, tak, a teď mě zastřelí 100%, než to nastartuje. Dělej, oživ se. Jo, už se oživuje. Super, a jeď. A jeď. Jedem. Jo, to bylo tak. To bylo tak. Sorry, kamo. Uhněte. Bacha. Já potřebuji do... No, super. Super, nechtěl jsem ani honit policajti a já do nich nabourám tady strom. Hej, myslel jsem si, že ta pauza mi prospěje, že budu odpočatý. Ale jak koukám, spíš jsem se zhoršil v hraní a neumím řídit. Přitom jsem řídil, jakože v reálu, no ale už neumím mačkat VSAD. Oh, to je děsné auto. Prosím, poliši, nechte mě. No, dobré, už se tam sekli a za chvíli mě ztratí bojově, je to jenom jedna hvězdička pokuta, takže je to cajk. Tak, tady se vrátíme do přístavu. No, brzdit. Tady ta bohatá čtvrť nahoře, tady nechápu, proč si ty zbohatlíci kupujou baraky nebo staví baraky v takých kopcích, když musí spalit Benalu, než to vyjede domů, tak je pravda, když jsou bohatí, tak na ten benzín mají, že? A když si benzín stal pár halířů nebo pár dolarů, dneska taky stojí pár dolarů, akorát trošku víc. No, tak nebudem se tady bavit o cenách. Jeden. No, jeden. Oh, no, jako taxíku dělaj si srandu. No dobře, já bych se měl napít příště energetiku, až jsem trošku víc živější, bo mi připadá, že jsem takový trošku unavený, ale nejsem přitom unavený, já jsem vyspaný. Jenom nevím, co komentovat, no, k té mafii. No, nemám co říct, nemám, jo, mám, co bych vám řekl, já jsem na to úplně zapomněl. Chci říct jenom jednu věc, a to, že jak jsem byl těch 10 dní pryč, tak počkat, já to musím opravit, že to je rozbité, že? Aha, a já si říkám, proč mám to odvést do doku a tahne mě to sem. No tak. Nemůžu tam jít s partou debilů za zádama. Hej. Nejdřív se musím zbavit těch debilů. Aha. Nemůžu jít s těma debilama za zádama, musím se zbavit těch debilů. To dává smysl, Joe. Oh, Joe, tak to ne. Tč. Dobře, a sakra. Jo, už. Jak už se to vede? Jde. Hej, jde to, celkem to jde. Co to je tam napsané? Ghost 1? Jo, Ghost 1. Opravit auto. Tak zas někdy ty jeď. No, někdy příště. Sakra, já mám málo času. Někdy příště. Dovez auto do přístavu, OK. Tak jedem. Já jsem nedořekl, co jsem chtěl říct, že? Jak jsem těch 10 dní byl pryč, tak jsem... Jak jsem odjížděl, tak bylo nějak kolem 240 odběrů, nebo tak nějak jsem to viděl. Přijedu zpátky a 270. 50 odběrů za 10 den. Za 10 dní. Jako lidi. Já vám strašně moc děkuju, jako, já jsem přijel dom a najednou, a čumím na to, co se děje, co se stalo. Protože doufám, že to nemusím opravit, bo jsem to poškodil, no. Co se stalo, jakože nic a najednou teďka, normálně dřív než přijede Peterias, což bude zhruba za 14 dní, a budem točit speciál za 200, nebo děkovačku, tak do té doby bude 300, tak to, no. Pokud dosáhnem 300 do konce července začátkem srpna, tak to bude taková dvojta děkovačka, no. Ale fakt je to úžasné. A jedu na špatnou stranu. Já jedu už automaticky, no tak to tady střihnu. Ne, hlavně se moc nepoškoď. Tak. Tady je Freddy. Je tu Freddy. Jo, je tu Freddy's bar. Pamatuju si to dobře, jak se mi furt pletl Luca Gurino a Freddy a ten ještě jeden, ani nevím, jak se jmenuje. Furt se mi to dohromady plete. Nespomenu si na to jméno a nebudu nad tím přemýšlet. Zase mi odletěla poklice. Tak. Takže, sorry, ale poklice si budeš muset koupit sám novou. Ty jsi to chtěl nepoškozené, sice máš rozbité světlo, ale tak. To už bylo, já jsem to tak ukradl. To oni už tak měli. A tady pomačkanou kapotu a to už tak bylo, já za nic nemůžu. A jako co ti policajti na tom mostě, co je tam se stala bouračka nebo ne, nebo vražda nebo co, že tam furt stojí? Pak to půjdem očihnout. A jak si já tady kecám, nedávám pozor, dělám blbosti a dochází mi čas, jako. Půlku dílu už mám zabitou jednou misi, no a to jenom, že jezdím, no, tak jezdím, no. Rychlost, oh yeah, jedem. 100 mil v hodině, což je skoro 200. Ne, to je 150 vlastně, nebo 180. Tak nějak 1, hej, to je jedno, ale prostě jedu strašně rychle. Teď jestli nabourám, tak jsem v prdeli. Ne v prdeli, tak jsem na šroda, musím zpátky do opravny a už to nestihnu. Tak radši přibrzdíme trochu.
Jo, 280, dám to na 300. Ano, 281. To kdyby bylo číslo našich odběratelů. Jo, ho. Lepší by bylo, kdyby tam bylo číslo C teďka vedle těch hodin. A sakra, dochází mi čas do prčic. Jestli to nestihnu, tak mě jebne. A ne, rychle, rychle, rychle. 1043, to by bylo krásné číslo, kdyby to svítilo. No, na našem počtu odběratelů. Kde je ten domeček? Kde je ten domeček? Jo, až tady. Rychle, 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 rychle. Tak. Ne. Ne! Já jsem to nestih. Já jsem to nestih. Do prčic. OK. Vrátím se, až to bude splněno. Takže jsem zpátky a tentokrát už mám víc toho času, takže už bych to mohl teoreticky teďka stihnout. Jasně, nekecal jsem a bez problému, teď jsem ale nasral toho slopu, bez problému jsem to dovezl. Tak, zaparkujem, vystup a počkej, co mám robit? Dovez auto do přístavu. Jo, tak. Vylez z auta a ústup. No, tak teď. Dostaneme se do bezpečné zóny, to je přímo tady, dokončit misi. OK, děkuji, děkuji, děkuji moc krát, netleskejte mi. Tak, je, světlo, auto se pře... Začni novou misi. Fakt? Hele, 2000 za auto a 100 za misi. OK, OK. Tak jo, kde máme další misi? A, to je tady kousíček, pašerácké štěstí. Tak hned se tam vypravíme, přiblížíme to, jo, je to tady někde. To je kousíček, takže to ani nemusím stříhat. Sorry, kamo. Jo, to se stalo. Uhni. Tak, bacha, jede. Joe jede a nedělá si s nikým servitky. Tak, tady si zkratíme, co to budeme objíždět po cestě. Přece nejsme slušní, ne? Jsme Joe. Barbaro, jsme barbaři. Když to je Barbaro, tak to je v názvu, ne? To je Joe Brambora, ale tak to bych kopíroval zase toho. Jak se jmenuje? No, víte koho? Toho najebaného. Peťana. Takže budu mu říkat, že to je Barbar. Kdybych řekl Brambora, tak každý hned všichni kopíruješ Peťana a hating a forever, no, znáte to. Tak jo, dostaň se do doku a ukradni tu zásilku, dobře, to je nějaký ten, takže zase do doku, jo. OK, takže ukradnem, dojeď autem do přístavu. Ne, dojdu tam pěšky, ne, asi, to je jasný, že tam pojedu autem. Tak, odsouvám to a tady hodíme, dobrý, dobrý, a jedem dál. Já vím, no. Hej Joe, ale mohl bys říkat něco jiného, ty to řekneš třikrát za den a další, to bys měl spíš říkat další minuta, další díra v karoserii, bo ty tak bouráš, no, v podstatě bourám já, no, ale za volantem sedíš ty, já sedím za klávesnicí. A to už je nepodstatné, hop, jo, super. Tak, za volantem jsem slušně řidič, aha, tak já mám jít někde tady, já myslím, jo, tohle je přístav, to nejsou doky. No, dobrý. Kam nás to doveze? Když nás to stejnak odvedlo tady, tak jako to fakt. Jo, trefil jsem se, oho, tak to bylo. Zisky naloženou dodávku. Do prdele, oni s tím jedou. A jako, jak ji mám získat? Jak ji mám jako získat? Jo, tak, a ty vole, to si děláte prdel? To si děláte prdel? Byl jsi zabit. No já vím, že jsem byl zabit. To je jako fakt. No dobře, tak jdem znova. Takže už víme, že si tam na ně musíme počkat a se střelit. Já tam zaparkuju, tím pádem je se střelím, ty v tom, co mě zabili. A v kabrioletu je dobré, jako jo, takhle, když se hned na ráně. Tak a jedem. Já jsem předtím na druhou stranu, že tu by to bylo o hodně kratší. Nevadí, tak tu jedem po druhé. Jde vidět, že to hraju poprvé, no, že nevím co a jak, takže... Zatím je to ještě... To je demoliční derby. Jo, to je jak demoliční derby. Text to trefil, Joe, text to trefil. A další demoliční, ne, dobrý. Co jsem, jo, že... zatím mě to baví, ale je to takové tak. Teď já to dořeknu potom, já jenom vystoupím. Schovám se. Vemu si zbraň a jdu na to. Tak, umři. Jo, on má brokádu. Pocen. Tak. Tak. A jedem. No co ty řidiči? Nevadí. No, oddělej se, tak, a jedem. Dodávka ujíždí, přidej. Jo, už jedu, jestli mi ujede. Rychle, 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 jedu. Já jedu. Ne, ona mi ujela. Ta svině mi unikla. No, co jsem chtěl říct, jsem to úplně zapomněl. Třetí pokus. To tu budu failovat, jak...
Takže ne, takže taktika se zastřelit je, ta nebude dobrá. Takže taktika pronásledovat, tady je to, že se nedá střelet za jízdy, to mě nejvíc štve. Jo, to už říkáš po několikáté, no. Takže, jo, já jsem chtěl říct to, že já za volantem normálně jsem slušný, tak. Hej, teď si normálně nespomínám, jestli už jsem to říkal, dobrý, jestli už jsem to říkal nebo ne, já, no prostě v reálu jsem normální řidič, dobrý, já jezdím slušně, to jenom tady v mafii si, vína, no, jak to říct, že si tady ukojuju svoje, ukájím, to zní blbě, svoje potřeby, jakože ty bourací a rychlostní, hej, ne, kamarádi, mějte se hezky, těšilo mě, ty vole, no, tak to jo, tak jedem rychle pryč, já vím, že po mě střelíte, já bych vás rád, jo, ještě aj tudma po mě bude střílet, hej, tak, je. Ne, tak to ne, a je zase po mě, to se nedá. Tady v tomhle s tom kabriolitu to se asi nepůjde. Dobrý, tak asi čtvrtý pokus. A čtvrtý pokus, no, uvidíme. Pokud to neudělám ani na počtvrté, tak už to střihnu a uvidíme, no. Takže ty jsi barbar fakt, Joe, to je... Ty jsi barbar, neumíš to udělat, takže jsi barbar, tak. Jedem a... hele, ten mlíkař. Hej, já si dám půl litra čerstvě nadojeného mlíka, jo? Ne, nedáš mi ho? No tak tady máš Magnum a mezi oči. Prásk! To mi připomíná jeden vtip, že? Přijde Rom do cukrárny a ptá se. Máte něco od Algidy? Prodavač vytáhne zbraň, střelí ho mezi oči. Prásk! Tady máš Magnum, ty vole. Tak, teď bylo ticho na smích. Tak. Zastav. Schovej se. Tak, dobrý, tak umři. Tak, řidiče, proč to tu zastřelím? Jo, teď dopomí aj policajti, super. Tak, vem si brokádu, tak. Jo, jasně. Jasně, rozumíš. Ty vole, rychle, než mi zastřelí. No, vylez. A já jsem tu pěkně zablokovaný autama. A jeď, já vím. Středně vysoký průměrné postavy. To spíš takové, no, silnější postavy, nemyslíte, jako? Dobrý, tak jeden dodavku jsem získal. To je pokrok. Teď jenom ju někam odvést a zbavit se policajtu hlavně, jo? Ne, počkej, co to? Odvést dodavku do garáže, jo, jasně. OK, a garáž ta je zase přes půlku města, ne? No jasně, co říkám. Přes půlku města. To je prostě nejlepší to ježdění takhle po městě. To pak zabírá nejvíc času. To je zkrátka fakt GTAčko. To je styl dojeď, odvez, získej a zaparkuj. Jo, přesně, vítej. Ještě ta nejlepší hláška, co mi jednou Joe řekl, tak je, ber to pozitivně, mohl to být autobus. Tady tahle hláška mi vždycky rozseká. No teď už nebo už prostě uznám, že? Ale jak jsem to slyšel poprvé, nemálo jsem se smál. Proč 10 FPS, co je? Zpátky? No, proto už jsem si myslel. Tak jo. Ne, policajti, já jsem zapomněl, že jsem hledaný. Ale jo, naštěstí jsem jim ujel. Fakt mi vyčistíš boty? Já ti vyčistím ksicht mojima botama. Bude to bude lepší, ne? Tak. Hele, co to tu je? Oblečení? Asi jo. Ne, zbraně. Už jsem se koukl na mapu. Čus, taxici, jak se máte? Co je? Proč vystupuješ? Proč vystoupil na křižovatce ten debil? Co? Ne, policajti. Naschledanou. Tak a ta... ta garáž je tady. Tak. Super, paráda. Stihli jsme to. A to kde je ta garáž? Ještě dál? A tady. Tak. Jo? Jo, super. Pokračovat. Paráda. Skvěle, ano, a jsem hledaný. Začínou misi, nový byl odemčen, podívej se na mapu, co? Co nový byl odemčen? Jo, tohle. Spojení. A? To nic víc? To já se nejdřív ale budu muset jít převléct. Tak se oblečem a... Převlečem a půjdem do toho. Je, Thunderbolt.
To je úplně luxusní autíčko, tohle z toho auto červené s bílou střechou bylo ve 14. kapitole normální mafii, to je úplně skvělé auto. Tak. Jdem si koupit nové hadry, nějaké, letní, skvělé, nějakou košilku. A uvidíme, no. Tak, dobrý den, cajti, vy mě nevidíte v tom autě, vůbec mě nevidíte. Já jsem jenom nějaký Joe Barbar a v pohodě tady jezdím v ukradeném Thunderboltu s rozbitým okýnkem. Vůbec to není napadné. Někdo mě vykradl. Já jsem neukradl, mě někdo vykradl. Dobrý, pardon, policajti, nashledanou. Dobrý den a nashledanou. Tak, zastavíme. Vystoupíme, policajt na mapě, žádný nikde v blízkosti. A rychle sprintama. Pojď, vykopni ty dveře. Čus, hej, more, prodej mi. Co pak to bude dnes? Nevím, třeba košila kaloty růžovou, nechci vám musit tu zelenou. Můžu pro vás ještě něco udělat? Hej, nemůžeš. Jo, dobré. Dobré, Joe, to je akorát. Akorát nemáš brýle. A to je u tebe jak sik. Normální, spíš je nezvyk, že ty brýle nemáš. Tam máš. Hej, jej, more, jako to si děláš prdel? No jo, a teď luxusní bitky, Joe. Prásk, jo. Třisk, no pojď. No, třisk, jej, ten mu naložil. Tak to byl lehký úder, jo. Tak Joe, ten mu naložil, a pojď. Třisk, do koulí. Per favore, já jsem to nebyl, to já nebyl. Naschledanou, nastup. No tak. No, skvěle. A jedem. Jedem udělat poslední misi, teda pokud nebudu to, pokud to nebudu furt failit jako teďka tuhle misi. Tak, dobrý den, naschledanou, autičko, nevím proč jsem to řekl, melu už blbosti, bo jsem se teďka soustředil na to, abych do ničeho nenaboural. Já. Snažím se jezdit, aniž bych naboural, rychle, ale bez nehody. To je moje heslo. Doručíme vám to rychle a bez nehody. To by mohl být moto třeba pošty, bo ty jezdí jako vado. Teď mě, jasně, přesně to jsem čekal. Bo pošta ta jezdí, ti jezdí jako vada. Kolikrát když jedu a normálně předjede mi dodávka pošťacka. Ne, třís. Já ten Joe zařval jak. To jsem měl zabrat i ten, no, ruční brzdu. Nevadí, takže rychle a bez nehody, ne, rychle a s nehodama. Ale naživu, musíme vás dovést naživu, nebo Joe se musí dopravit naživu. Tak, sloup, ten tam byl stejně zbytečný, tak byl označený k demolici. Ta značka tam taky byla zbytečná, to tam vůbec nemělo být, no a ta ženská, ta už stejně byla stará, ta už, ona měla rakovinu, takže to bylo pro ní vysvobození, že jsem ji srazil. Takže, jedem se kouknout, co tady na nás čeká za misi. A počkat, jo, to je tady to tečko. Oh, tak dá se tam dojet autem, nebo musím pěšky? Jo, dá se tam dojet autem. Co, budu chodit pěšky? Uhni. Co tam skáčí, jak to, tak zrušíme. No tak vystup, netrub, ale vystup. Já mi s tou F-ka mačkám Ečko. Tak, zobrazit misi. Spojení, Tony, nech, jo. Setkej se s Tonym a zemřte do doku. Musíte ty zbraně ukrát za každou cenu. Jo, za každou cenu musíme ukrát zbraně. Jasně, tak. Je vidím černo, nahrávám. Já nahrávám, no to máte pravdu. Ej, co tu dělám? Tohle bude líp, když to uděláme hezky potichu. Jo tak, že to mám udělat hezky potichu. No tak, ale já bych to rád prostřílel všechno. Tak. Je, ten tam oblbuje tu ženskou. Taková erotika. Tak co ty tu děláš? Já nevím, můžu ho zastřelit? Či on se dívá po té babě, tak co kdybych tam tak... Tak. No dobře, tak já ho teda zastřelím. Tak. Jo, uděláme to pozlým. Já nevím proč, takže nemusíme to dělat potichu. Jo, dobře ty. Tak. Jo, poles, tak. Tomík. Ty hovado. Rychle pryč. Ne, on je zastřelí. Ne. To bylo ochlup. To byl, počkej, jo, aha, to je můj. A já jsem ho totiž viděl, já jsem teď nevěděl, jestli je to můj nebo ne. Počkej, kde je ten Tomík, kterého jsem zebral? Já nemám Tomíka. No tak Joe, ukáž jim, jak se to dělá. Tak jo. Kde jste? Pojď sem. Tak jdem to udělat pozdlim. Já jsem toho Tomíka nakonec nevzal. Tak počkat. No tak kde jste kdo? Vylezte. Jo, tu seš. Tak. Krása, já jdu za toho Tomika. Au. Vem ho. Tak.
Parada, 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 parada. Rychle se tady schovám za koleje. Tak. A mám Thompsona. Tak pojďte vy, ludry. Kde jste? Kdo tam seš? Umři! Umři! Tady, techni! Papej olovo! No vylez! Z papínky olivíčko, olovo, blablabla. Nic, dobře. Utíkáme. Au, au, au. Jau, brokadou, jo? Brokadou do mě. Tak. Kde je? On je někde nahoře, jo? Tam je. Umři! Tak. Ano, proč mě oslovuješ? Je čau ženská, víš co? Tak. Aj tady zbytečně nejsi. Tak. Kde jste další? No pojďte. No vylez, ty seš tu někde schovaný, tam seš. Škoda, že nám granaty. Vidíš, Joe, tak se to dělá, jo, a ty mi běžíš přímo do rány. On přežil, ne? Nebo to byl někdo jiný? No vylez! Seru na tebe, nebudu tady čekat půl hodiny. Jo, op, tak. To byl ochlup, tak. Umř! Kde je další? Tu někde? Kde po mě střílel? Jo, tu je. Ne, to je můj. Ještě, že to nejde střílet. No tak vylez. Kde seš? Tady on je. Tady je schovaný, ne? Jo, tady. Tak, tak se to musí. Tak se to dělá. A dělat se to má. Tak zebrali jsme to druhého domíka. On po mě střílí brokádou, tak rychle se musím schovat tady za roh. Halo, kde jste kdo? No pojďte sem. Tak, další munice. Ježišmarja. Tak, nic nebude. Nebudeš po mě střílet, rozumíš? To jsou vojáci? To jsou vojáci, nebo co? Jakože Vito je voják a... No tak dobře. Kdyby to bylo... Sakra. Kdyby to dělal Vito, tak by to bylo proti... Jeho... No, že on byl v armadě. Tak. Jo, tu seš. Eh! Neechuj a... vraždí. Vem, tady vybiju naboje z tohohle Tomika. Tak kde jste kdo? Op. O, teď jsem střel úplně vedle, úplně vedle. No tak, vylez. Nemám na tebe čas. No tak, ukaž se. Kde jsi, kde po mě střili? Ještě taky nahoře, nebo co? Au, au, to bolí. Jo, to střílíš ty. Tak víš co? Já se tady schovám za ty sudy. Tím pádem se dostanu... Počkej, tu je někde. Kde je toho? Jo, je tady schovaný za sudama. Pojď sem. Pojď sem, kamo, počkej. Vylez ty, tebe odstřelit. Tak, jo, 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 jo. Je, on má tady toho garanta, nebo co to je? Mám to taky, nemám to taky, tak já si to potom vemu. Vylez, vedle. To chce granaty, tak, tam ho. No tak. Jo, fakt, nepovídej. Sebrat M1 garant, jo, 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 jo. To je luxusní zbraň. Jo, pojď sem. Tak, tohle to měl Vito v první, jo, byla to první, nebo druhá? Počkat, druhá světová. Jo, druhá světová, bo to je v roce 45. Nebo vlastně před 45. rokem a to je druhá světová. Jo. Luxus. A tam jsem někoho viděl, ne, viděl, dobrý. Tak jo, já bych řekl, že ještě zastřelím tohodle hovado. A mohl bych to tady ukončit a budem pokračovat příště. Jelikož už je ten díl moc dlouhý. A já to rozdělím na dvě části. Takže pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mě podpoříte lajkem. Určitě nebudu nadávat ani za subscribe. A pokud máte nějaké... Oh, umři. Pokud máte nějaké připomínky k mému hraní, co se vám nelíbí a co bych měl zlepšit... Ježiš, to seš ty. Hej kamo, ty to mi už příště nedělej. Uhní. Tak. Nějaké, co bych měl zlepšit, nebo naopak, co bych měl přestat dělat. A... No, prostě zkrátka, napište nějaký hezký komentář. A v dalším díle z hry Joe o dobrodružství a z hry Mafia 2 se uvidíme. Mějte se krásně a... Zakončíme to tím, jak ho zabiju. Ne. Mějte se krásně. Zduř jak cip.